Dobrý večer. Je prestižní být u Krause v Červené Pohovce, co myslíte? No, o tom nepochybuju. Tak podívejte, já si každýho stavážím a předpokládám, že on sem taky jde s tím, že nejde do nějakého aušusu nebo do veřejného domu, tak doufám, že to tak je. Jak si vlastně říkáte? Hostitel je, myslím, docela výstižný. Na talk show těch je mnoho druhů. Druhá věc je, že i teď se to trošku vyvíjí ve Spojených státech, kde to vzniklo. Vlastně tak se to posune trošku jinam. Ale ta, kterou jsem začínal, já měla svoji určitou danou strukturu, kterou já převzal zcela a snažil jsem se ji naplnit. No a pak je ten rozhovor. A rozhovor jako takovej je královská disciplína. To nejenom v show, to i v soukromém životě. A všechno, co se odehraje v rámci partnerských vztahů, často i obchodních vztahů a důležitých rozhodnutí se odehraje často na základě rozhovoru. Ale protože my jsme přišli z režimu, kde všichni byli sticha, tak dneska tady polovina lidí se stydí promluvit nebo koukají do země nebo tak. No tak já jsem měl trošku dispozici, že jsem s tím problém neměl. Měl jste někdy z nějakého hosta vyloženě hrůzu? Největší hrůzu jsem měl ze sebe. A zejména v tom prvním, druhém díle, v tom prvním úplně největší. Ale vždycky si můžete v životě najít horší momenty. Vzpomněl jsem si vždycky na to, co třeba musel prožít můj otec, když si hned jsem si říkal, co z toho děláš vědu. No, tak to bude blbý, no tak to nebude, no tak se nezblázníš. No, no už to není blbé, 16 let, tak 10 let na Primě. Sledujete konkurenci? Konkurence, ten do vysílá v 9:30. Proti nám, to je konkurence. A jinak za to, že to je na Primě, jsem vděčný, protože si myslím, že v Česku už by to nebylo. Tam by přišla nějaká podmračená teoretička a řekla by, že to je unavený, protože tam můžou říct, co chtějí. Ostatně mě vyhodili z České televize pro kolísavou úroveň pořadu. A když jsem se ptal, jestli jich a když jsem se ptal, jestli ostatní pořady jim nekolísají, tak ten chytrolín mi řekne. Takže tam vidíte, že jakmile jste závislá na posuzování lidma, je to někdy svízel. Komerční televize přece jenom se drží víc toho racionálního výsledku, nakolik prodá tu reklamu. A druhá pravda je, že ke mně se za celou tu dobu Prima chovala dobře. Funguje u nás svoboda projevu? Tak u mě určitě. Já to mám ve smlouvě jako bod číslo 1. Ale svoboda projevu je, že dodržujete ústavu a zákon o televizním vysílání. Protože totální svoboda projevu tak si nemůže existovat, protože to by byla velká nesvoboda pro lectví jiný, který byste osočila. Ale ta základní svoboda, která je jaksi zákonem vymezená a pro televizní vysílání platná, tu tady rozhodně mám teda a vždycky jsem ji tady měl. Ale já ji měl nejdřív původně i v český. To pak, až přišli mudrolíni na to, jak mě krotit k obrazu jejich. A v té době jsem přešel na Primu, kde naštěstí to se mnou nikdo neskouší a já jsem za to vděčný. Talk show je o exkluzivitě hostů. Jak se v Čechách schánějí exkluzivní hosté? Lákají se na Jana Krause? Ne, to se musíte zeptat Simony Matáskový, ta schání hosty. Talkmaster nebo hostitel, který si schání sám hosty, je amatér. Protože vy nesmíte mít ten emoční kontakt předtím, protože já vás budu lákat, abyste přišli a vy pak přijdete, já se zeptám na něco protivného a vy řeknete, když si mě sliboval, že se na to ptát nebudeš. Já dám doporučení Simoně Matáskový, která mě občas vyhoví, občas nevyhoví a někdy mě vyhoví rychle, někdy zadlouho a někdy vůbec. Ale jako já musím mít pocit, že ten host, když jsem přišel, že my tady spolu začínáme na čisto. Ne, že jsem ho přemlouval do telefonu, nebo že on mi volal, aby ho sem vzal. Jako to musí být čistý a myslím si, že divák to pudově pozná. Pravda je, že obvykle jste před show zalezlí v šatně a vycházíte skutečně až na jeviště. Jak tedy funguje příprava na hosta? Jakože jsem byl zalezlý. No kdybych se takhle vykecával jako s vámi dneska, tak se vykecám teď a pak už nebudu chtít mluvit. Tady jako člověk se má našetřit. Dokonce den předtím je dobrý mít jaksi spořádanou životosprávu, mít klid to dopoledne, ten den toho moc nenamluvit. Mám svůj takový rituál, který celý ty roky dodržuju. Ale opravdu? Ano, ale ten vychází z toho, že já se sakra dobře znám. Někdo je jiný a dělal by to jinak, to není nějaký recept. Jo. Ale já se sebou to tak mám a dělám a vlastně stejně, občas pak jste najednou taková nemocná nebo něco se necítíte.
a musíte to jít dělat a musíte něco překonat, ale připravovat se na hosty, musíte vědět, s kým budete mluvit a pak je to ten rozhovor. Jako viset na něm ušima a očima. Ale to je to krásný. No tak to bych mohl jít na rande, mohl bych mít připravený věty. Ahoj, Jaruno, velice se mně líbí, že máš ráda hudbu. Taky jsem, jako tak se pak to jde, no tak tohle jako rande. Mimochodem víte, že se o vás píší, o vaší show diplomové práce? Ano, já jsem jich několik viděl. Někteří byli velmi dobrý, někteří byli velmi hrozný. Ale oslovil vás někdo z těch studentů? Ano, některý ano. A pak byla jedna hysterička, s tou jsme se dokonce pohádali, protože tam měla pocit, že je moje povinnost, abych jí s tím pomáhal. Chtěla na mě psát svinstvo, tak jsem jí vykázal. Každá tato vše je úplně jiná. A pokud budete dělat takovou show s hostama, tak když vám řeknu, že v Americe celebrity, jako tady, oni mají lepší to, že mají anglosaský svět a všechny lidi, co mluví anglicky, tam přijdou. To u nás tak nehrozí. Ale třeba ty třetí hosty, takzvaný, který jsou někdy druhý, a to v Americe není, to je náš unikát s dovolením. A já to na to mám hrozně rád, nebo to miluju. Ale někdo to třeba nechce dělat, dělá to jinak a tak dále. A pak v Česku byla tradice, že se říkají historky. To zase nemám rád já. A jedno to srovnání bylo, což mi přijde jako docela zajímavý psychologický moment, že máte vyšší židli a koukáte se na své hosty z výšky a teď úplně bez legrace. Je to tak, nebo je to nějaký váš fígl? Je to lov za mindrákovancům, ty se vždycky ozvou. Hostům to nevadí, mají z toho někdy srandu a tak, ale za mindrákovaný to sledují a hned si vysvětlej, že tím drtíte ty hosty. Víte, slabí vždycky hodně křičejí, ze tmy. No, a je jich hodně a to, ale na to... Jeden z principů téhle práce je, že na to, co vám říká, kde kdo, moc nedáte. Show Jana Krause se také vyznačuje přítomností politiků. Máte je rád? Za prvé nemám ten patologický vztah, že politik je ďábel. Za druhý nejsem ten jemný intelektuál, co si myslí, že politika je pro apoštoly. Apoštolové politiku nedělají. Politika je zvláštní obor, zvláštní disciplína, která většině politiků i těch, pro který dělají, zklame. Ale člověk, který se o to trochu zajímá, to ví velmi brzo. A vkládat iluze a ideály do politiků je bezbřehá naivita, někdy i hloupost. A druhá věc je, politik je dobrý host někdy, protože je to jiný host. Mluvíte s ním o něčem jiným, on musí být vybavený na určitou odolnost a tak dále. A nesmíte mít moc často, kor dneska, protože dneska denně na webu mluví s politikama asi 30 webů s 50 různýma politikama a probrali už úplně všechno. A vy byste něco našel, myslím. Jo, ale já se i s politikem vždycky snažím mluvit taky osobně a tak dále, ale v tom je naprostá inflace a rozpuk, že všichni mluví s politikama, něco probírají, protože máme ty média webový, dneska streamovací, čili vlastně máme plno televizí a tak dále, ale já miluju tohle, že tady jsou diváci. To jako tady, kdyby nebyli diváci, tak už to dávno nedělám. To bych nevydržel. Cítíte, že se trošku vyvíjí to vaše publikum? Nějak se mění, reaguje, no třeba je citlivější na něco? Nemůžeme vyloučit, že některý z mých diváků zemřel. To se nedá vyloučit. Takže mě ubili. A nemůžeme vyloučit, že některý mi přibyl. Protože to viděl na webu. Web v tom hraje důležitou roli. Že vás můžou vidět a tak dále. Ale jedna věc je pro mě klíčová. Vlastně je to divadlo. A to, co jsem viděl, ty první vzory americký byly stejný. Johnny Carson to dělal taky, Jay Leno, tak všichni to dělali jako v divadle. Oni jim teda ještě ukazují ceduly potlesk a podobně, tady by tady někdo vytáhl, tak mu zlomím ruku. Ale prostě to s tím živým publikem, to je ten adrenalin. A to, co jde pak v televizi, to je ten výsledek. Překvapil vás někdo, že byste úplně změnil názor? Každý druhý host vás překvapí, když ho neznáte. Když ho znáte, no, tak je to jiný. A když ho neznáte, tak máte nějakou představu o něm. To je jako mají lidi o mně. Pak jsou šokovaný v dobrým slova smyslu. Tak tohle je stejný. Jako říkáte, toho nemám ráda, ten jako je nesympatický, ale to se velmi rychle naučíte, že kdo tady dosedne, s tím budete mluvit ráda a budete vděčná, že je tady. A záleží, co vznikne. Rozhovor. To je, víte co, to je jako kdybyste šla na šermířský souboj a řekla si, kam toho čeka bodnete. Jenom zdůrazňuji, že rozhovor není souboj. To tak interpretuje taky zase plno
těle těch zesláblíků. Ono hodně lidí je slabých a vidějí sílu někde, kde není. Tam je jenom rozmar, zábava, pošťuchování. A oni v tom vidějí ubližování, terorizování, ponižování. Hodně jich je mezi novinářem a to je obzvlášť slabý kmen takový. Děkuju, cítím se stále slabší. Nevím, jestli nemám odejít. Ne, to vůbec ne, ne. Tak já to tak beru, že samozřejmě můžete být slabounka. To je vaše svatý právo. A jako nic proti tomu, nemusí být všichni silní. A hlavně nedělejte vaši interpretaci z vašeho pohledu, nedělejte z toho zákonitost, nedělejte z toho objektivní stav. Talkshow by měla především bavit, to platí? Tak záleží, jaká. Máte rozhovory Crossfire a takový, kde nejde o zábavu, kde jde o komorní rozhovor bez publika, hard talk, kde se probírají citlivý témata hosta komorně, proto bez publika a tak dále, je to úplně jiný druh rozhovoru. Ale tahle, co dělám já, tak tady je skutečně hlavní poslání zábava. Ale zábava není jenom, že je to sranda. Zábava je všechno, co není nuda. Nuda je největší nepřítel a ta chodí kolem divadla hladová. S jakou náladou odcházíte po natáčení domů? A dělíte se o své dojmy s partnerkou? No tak partnerka někdy se zeptá zdvořile, jaký to bylo a já řeknu, tak docela dobrý. Někdy máte pocit, že to bylo dost blbý. Někdy máte pocit, že to bylo tentokrát opravdu dobrý, se to povedlo. A ono to je taky všechno jedno, protože to je váš pocit, ale na diváka to tak působit nemusí. Pak na to může koukat méně lidí, než na něco, co se vám zdálo blbý, a protože závislí, co jde proti tomu a takový. Tam je těch faktorů tolik. A někdy odcházíte s tím, že sotva dojdete domů a lehnete si a padnete. Někdy odcházíte s tím, že sotva dojdete domů, tam se z toho nějak proberete a v půl pátý už usnete. Jako je to nevyzpytatelné. Ale co je potom, je jedno. Důležitý, co je přitom. Jak Jan Kraus relaxuje a čistí si hlavu? No, že sám, na venkově někde, no. Já si dělám takovou autoklauzuru, že jsem si sám se sebou a třeba pár dní nebo víkend. A, já myslím, že to potřebuje mozek Jana Krause, který si potřebuje udělat jako takovou ozdravovnu ducha. Tak mít na chvíli toho světa celýho pokoj si myslím, že je dost důležitá věc. A dělám to celých těch 15 let, že si hlídám i svoje volno. Umíte tady být sám? Umím být sám a vím, že to má ozdravný efekt. Mimochodem, vy jste se oholil, že jo, teď po prázdninách? Tak ne, teď jsem přešel na ten třídenní vous, já honím módu. Já nemám co dělat, tak měním fousy dílku. Takový dobrodružství. A říkám si, to budou lidi vynervovaný. No to jsou idioci. No tak jako, tam to byl výraz toho, že se tady něco mění. To děláte z rozmaru. Rozmar přináší určitý druh pitomosti, třeba u mě. Celý svět vlastně zaskočila koronavirová pandemie a vás a vaší show, vaše publikum si myslím také dost. Jste případně připraven na nějakou druhou vlnu? Na všechno jsem připraven. Tak oni odborníci takový lepší než my dva říkají, druhá nebude, protože první neskončila. Ale může se to zase zvětšit a tak dále. A to jako kdybychom nepočítali s tím, že zas může být těžko, tak bychom museli být nepoučitelní. Ona byla poučná už ta první karanténa, že něco takového může přijít, že tak se může změnit život, že tak se může změnit svět, že jsou ještě jiný nebezpečí, než na který jsme zvyklí. Taky si uvědomění, co vlastně potřebuju v životu, co je důležitý a tak dále. Takže si myslím, že to snad každý, kdo má trošku smysly pohromadě, musí mít v hlavě připravený, že se to může zase vrátit nebo být komplikovaný a těžký. Já se strach, ať už ten lidský ze samotné nákazy, anebo i ten existenční? No, existenční jsem neměl, ale tenhle, že to je jako něco hroznýho, to jsem měl velký obavy a nejenom o sebe, že jo. No, teď jsem se začal bát o všechny, okolo taky. A samozřejmě potom se člověk v tom trošku zorientuje, pak zase hrozí to, co se postupně děje, že lidi se na to zvyknou a vlastně přestanou věřit v to nebezpečí, než se zas nějaký objeví. Ale měl jsem k tomu velký respekt a i obavy. A máte nějaké záložní plány tady v divadle? Třeba kdyby jste zase byli nuceni hrát bez publika? Ne, to ne. Já jsem to chtěl udělat bez toho publika s panem Odvárkou jako takovou kroniku toho času.
Jinak troufám si tvrdit, to je skutečně výzva jen pro silnýho s jedním člověkem v hledišti. A já věděl, jaký to je, já to znám z divadla trošku, z minulosti. Ale říkal jsem si, že to bude takovej diář toho času. Ale taky jsme jich pak víc nedělali. Pak už tady bylo aspoň ta fáze, že mohla být třetina lidí, nebo jak to bylo a tak dále. Ale víte, za normálních okolností, když nemáte lidi, je to znamení, že to máte nechat, protože nechodějí. Když by chodili a nemůžou, tak to není ten obor. Já tohleto pro prázdný divadlo, to je obor, který já nedělám. Jako to nemyslím povýšeně, ale to myslím v tom smyslu bez publika. Já bez publika jsem ticha. Dá se říci, že vás práce baví? To není práce. To, když děláte něco, co máte tak ráda, tak to jako práci nevnímáte. Živíte se štěstím.